Ahoj, já jsem Áďa, vítejte u mého videa, ve kterém se dozvíte něco o místě mého bydliště a tím je Vrchlabí. Vrchlabí je známé pod přezdívkou Vstupní brána Krkonoš. Spadá do Královéhradeckého kraje v okresu Trutnov. Nad městem se vypíná hora Žalí, žije zde přes 12 000 obyvatel a protéká tu řeka Labe. Mezi známé místní památky patří například kosa svatého Vavřince, klášter svatého Augustína a jeho klášterní zahrada, renesanční zámek v parku, kde sídlí náš starosta, Krkonošský národní park Krnap a na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka se nachází také radnice. Jelikož ráda sportuji a nejsem v tomhle městě jediná, tak jsme my Vrchlabáci vděční za nově postavené akvacentrum. Poté za fotbalový stadion, tenisové hřiště, tam v létě trávím hodně času, a areál Vejsplachy, kde si v zimě můžete skvěle zaběžkovat. Během popíjení kávy na mém balkóně si užívám tenhle úžasný výhled na Černou horu. Za kulturním zážitkem můžete vyrazit do kulturního domu Střelnice nebo do kina Kartonka. Přispíváme také i k automobilovému průmyslu. Můžete si zde vybrat studium ze dvou základních škol, jako střední, poté gymnázium. Známými osobnostmi žijící u nás byla úspěšná snowboardistka Eva Adamčiková, Samková, houslista a hudební skladatel Karel Halíř, po kterém je pojmenována dnešní základní umělecká škola, kterou jsem často navštěvovala. A Marie Kubátová, která je autorkou knihy Krkonošské pohádky. To by bylo ode mě vše, já vám děkuji za zhlédnutí a někdy si Vrchlabí přijďte pořádně užít.